Nový Flight Simulator ve své podstatě navazuje na 6 let starý Microsoft Flight Simulator X. Tentokrát se ale vydává tak trochu jinou cestou, než jak by se mohlo z názvu zdát. Tou asi nejlepší je, že je distribuován zdarma, tedy jeho základní verze. V ní je obsažena lokace Havajských ostrovů a dvě letadla. Na Windows Marketplace je možné za pomocí Live ID účtu stahovat placená rozšíření. Stejně jako Take on Helicopters cílí i na běžné hráče, takže ačkoliv to v názvu je, není nový Flight Simulator v základním nastavení zas až tak simulátorem. Veškeré ovládání probíhá povětšinou pouze pohybem myši a je maximálně zjednodušeno, takže si dovolím tvrdit, že s tím vzlétne i pětileté dítě. K dispozici je několik různých pohledů, ze kterých si vybere opravdu každý a potěší i možnost nastavení pozice v kokpitu či volného pohledu. Herní náplň tvoří různé výzvy, rozmístěné po ostrovech, spočívající například v prolétávání checkpointů či sbírání kruhů rozesetých na poměrně nepřístupných místech s časovým omezením. Nebo se případně můžete jen tak prolétávat po okolní krajině. Na rozdíl od Take on Helicopters je možné v této hře v úvozovkách nudné několika kilometrové přesuny bez mrknutí oka přeskočit a dostat se tak během chvíle na místo určení. Grafika je na první pohled impozantní, nicméně pokud zaletíte trochu níže, tak tomu již tak není, ale to je obecně daň za rozsáhlou herní plochu, se kterou má problémy v maximálním nastavení i přetaktovaná GTX 570. Po prvních odehraných hodinách působí nový Flight Simulator spíše jako arkáda, než jako simulátor. Je tedy otázkou, jak na to zareaguje nespočetná skupina skalních fanoušků. Thank you.